Jedem. Takže dobrý den, vítám vás u dalšího pořadu z cyklu pořadu Zdislava City Production. A dnes se budeme učit ekologicky rozbíjet sklo. Jdeme na to. Musíte mít rage a sklo. Všechno vypadni, běž. To je moje asistentka. Všude to stříká, musíte mít i ochranný brýle. Máte je mezi prsty. Musíte to rozbít tak, aby to prostě pak šlo přeložit na malé kousky, jako tady. Vidíte, už máme připravené předem. Tak jsme to dělali já s Terezou. Tak to bude jako kulomet. Vidíte, že jsem zkušený recyklutátorský. Jenže nevím, jak tohle to narvu do té kolečka. Sklu. Skel. Konektorka. Ale pro něho ses nedával takhle záležet. To není pravda, já to všechno popřu. To ti bude hovno platný. Ne, tady to je asi zadní, nebo já nevím, já to nepoznám. Ano, Lukáši, to je zadní. A tady to asi možná jde líp, proto má většina aut vzadu plachtu. A některé kabriolety přece nemají vzadu skla, takže... To je divný, já myslím, že všechny kabriolety, Luky. No právě proto, že by se rychleji ztratili. Aha. Když se přijat do našeho videa? No jo, ale tam to leží, když tam dával táta s gruzíkou. Už tam není. Tak já to tak normálně složím a pak to tam necifikuji. Jsme složili sklo, chápeš? Nějaké komentáře? Ne. Ne, jenom že už budeme u konce? Jo. A už budeme skládat. Jo, přesuň bordel z jednoho místa na druhý. Ne. No, není tam jenom ty sedačky, ty tam nechám. Jo, co mají psi na co sednout. Tak, už nastává fáze skládání. Ano. Jako palačinka. To byla jako holubička. Ještě jednou. Aby mi nevzali kouklený prstem z ruky. Jo. Akorát přes den, když bude ve škole. Těžká to práce, že? Vidíte, tady už to prasklo. A jo. Počkej, kábel. A nastává fáze dalšího přikládání. To šlo líp? 99. Čeho 99? Cikánu. Tebe to nějak začalo bavit. Měla být na tom ta folie tady na tom, takže utíkej. Čelenko, běž. Neříkal jsem to? Třepy nosí štěstí. No ne. No ne.
To rozbiju všechno. Tak to bylo asi nějaký boční, viď, Luky? Jo. Říkám, že jste v tom. Já vyznám. Šelino, pojď sem. Pojď sem. Jako nic? Jako prd? Práska je po prdeli. Adio. To je z Tomášova auta. No, to Tomášova z toho favorita, jak nemá Luci na vleče. Jo. Po jednom radši. Víc třepu, víc štěstí. Nerozbitné. Kecam. Tak, dámy a pánové, konec našeho dnešního dílu, jak se rozbíjí skla. Příště se dozvíme, jak se recykluje papír. Naschledanou.